Zdarec lidi, já vás opět všechny zdravím a vítejte u dalšího dílu vybavení do přírody z AliExpressu. A dneska jsem si pro vás připravil tady ten Asus, který mám roky a rád ho používám. A hlavně tady ten plynovej vařič na kartuši, který je úplně superovej, malej, lehkej, efektivní a hlavně levnej. Takže žádný keci kolem a jdem si to ukázat. Tak a první, co si ukážeme, je tady ten plynovej vařič. Máte ji normálně závit na kartuši a takhle má 5 cm, váží pouhých 45 gramů. Hele, jak je malinké, jo? Úplná pecka, to si strčíš do kapsy a jdeš. A hlavně ta cena stojí 120 korun. Úplně super, spolehlivej, neutíká, můžu se na ní spolehnout, nikdy mě nenechal ve štychu. Fakt jako já jsem spokojený. Takhle jednoduše rozložíme ty nohy, nebo podstava prostě pod ten Asus. Je to a tady máme jenom vlastně uzávěr na ventil. Já mám tady takhle pro blbce napsáno zavřeno, otevřeno. No, rozložíš, našroubuješ, zapálíš a jedeš. Hele, za tu cenu fakt super. Já jsem to doma zkoušel, schválně jenom pro představu, tady v tom Asusu, na tomhle vařiči, tady to je vlastně jako poklička ve finále a vařil jsem vodu, jako já beru vařil úplně vroucí, za 2 minuty 40 sekund, půl litr vody, takže úplně luxus. A projedeme si ten Asus v rychlosti, tam není extra co, materiál hliník, o hliníku se vůbec nebudem bavit, o nějaký škodlivosti, jo. A je to takhle na dvě části, vršek dá se použít jako poklička, nebo jako hrníček samozřejmě, a já hlavně samozřejmě vařím v tom spodku. Do toho spodku můžete reálně dát centimetr, centimetr a půl pod okraj 850 ml vody. Tady to má i zevnitř rysky, jo. A do toho hrníčku reálně naléte 350 ml. Takže to je na nějaký čaj, kafe nebo snídaní menší úplně dostatečný, jo. Takže takhle ten set váží nějakých 230 gramů. Stojí, pohybuje se okolo 220 korun, což je taky úplně paráda. A na ty víkendovky, anebo na kafe, na ohřátí jídla, to úplně bohatě stačí. Já ho používám v tom setu s plynovým vařičem a jsem fakt spokojený. Tak a jdem si pro nějakou představu uvařit aspoň kafe. Takže našroubuješ. Aspoň trochu rovný místo nějaký, tak snad. A proč mu říkám turbo, jo? Stopky nám běžej. A jdem. Krásně nám to vře. Tak lidi, to byl turbovařič a Asus v akci. Mohli jste vidět, že to vařilo krásně, rychle, na pohodu. A samozřejmě ten Asus, ten nebude nějak extrovní, hliník, tady to, tamhle to. Ale za tu cenu 220 korun si myslím, že to jde prostě. Ten, kdo do toho nechce tolik vrážet, anebo třeba kdo má menší balík peněz na to, tak tomu to úplně bude bohatě stačit. Na nějaký kafe, na nějaký to instantní žrádlo na vandru, úplně na pohodu to prostě stačí. Jo. A co se týká toho vařiče, tak
fakt jsem rád, že ho mám. Malej, skladnej, lehkej, výkonej, jak jsem říkal, doma jsem vařil za 2 minuty 40, 500 ml vody, dokonce jsem si i poznamenal, že jsem spotřeboval 13 gramů paliva, což si myslím, že je super. Tady venku, kde je zhruba 10 stupňů, kde fouká vítr, tak jsme vařili zhruba 450 ml pod nějaký 3 minuty lehce. Tak je to super prostě, jo. Jenom zašroubuješ, nasadíš, otevřeš, zapálíš a jedeš. Já si myslím, že prostě za tu cenu dobrý. A to bude asi ode mě dneska všechno. Samozřejmě odkazy na Asus i na vařič budete mít dole v informacích pod videem. Můžete se na to mrknout, na nějaký technický specifikace a tak dále a tak dále. To je na vás. Hlavně to prosím vás neberte nějakou jako propagaci nebo jako reklamu. Jo, já to dělám sám za sebe, já jenom vám ukazuju nějaký produkt. Jo? Takže jestli chcete, mrkněte se. A já si jdu vychutnat to kafe, takže se mějte co možná nejlépe a u dalšího videa. Ahoj!